Zdravím, vítejte u dalšího podcastu s Martinem Barnou. Dnes mám speciálního hosta, je to vlastně barber a dá se říct, že její kámoš Giovanni. Čau kámo. Ahoj. Tyjo, proč tady vlastně dneska jsme? Máme speciální díl, můžeš to lidem takhle říct? Což je to lepší od tebe. Tak, jmenuji se Giovanni a trpím bipolární poruchou. Takže jak vidíte, dnešní díl bude specifický právě tím, že Giovanni je super v tom, vlastně on je barber, v Champions Barber taky, v Ostravě ještě v centru, když jsem se stříhal, tak jsme tak nějak pokecali. A líbilo se mi, že otevřeně mluví vlastně o těch psychických onemocněních, jestli se to tak dá říct. A strašně hodně zajímavých věcí jsem se během toho střihu dozvěděl a on mi sám byl ochoten prostě přijít do podcastu, že by o tom pokecal. Myslím si, že je velmi důležité, aby se o těchto věcech mluvilo, protože když někdo je na vozíku, poznáte to, ale když někdo prostě má psychické onemocnění, nemusíte to poznat. A když už o tom víte, je fajn vědět, jak to ten člověk má v tom životě. Jak mu třeba pomoct, jak ho třeba neprudit asi, že? Nebo něco takového. Takže jsem vděčný, že přišel a dnes se budem věnovat, kromě toho, že si ho můžete najmout jako barbera v Champions Barber Ostrava, Giovanni, se to píše pro taky pro starší třeba, nebo tak, je fakt dobrý, tak pojďme probrat, jestli to můžeme vzít od toho dětství, jestli by ti nevadilo kamo. Jo? Tak jo, jak to vlastně, kdy jsi to zjistil, že... Tyvogo, hej, víš co, já si myslím, že jsem měl asi takové dětství, jak nezažijem jako každý, že jsem měl fakt jako nadherné dětství, že jsem měl úplně jako fakt všechno, víš, dovolené každý rok prostě, jo. Ty jsi říkal, že rodiče máš skvělé, jo, že? Jo, já mám úplně tyvogo jako super rodiče, no. A zašlo to jakoby, že už odmala jsem byl jako problémový, víš, ve škole, ale nebylo to jako problémový, že bych tyvogo, já nevím, se mlátil, víš, nebo tady ty jako věci, ale bylo to spíš jako, že jsem neuseděl a oni nedokázali pochopit, že neusedím. A vlastně chodil jsem na školu do Mariánských hor, do čtvrté třídy asi bych řekl, do čtvrté třídy. A musel jsem přestoupit, nikdo mě tam neměl rád, jako vůbec v té škole, jako učitel, jo, dělali mi úplně jako zle. Přestoupil jsem vlastně do Poruby a tam jsem hned na prvním stupni jako narazil, jsem měl dobrého učitele a ten řekl mojim rodičům, že jako si myslí, že nejsem asi úplně jako normální, že něco se mnou jakoby bude. A on to myslel jakoby v dobrém smyslu, jo? Že ať si zjedem prostě na neurologii, nějaké vyšetření, něco takového. Tak jsme šli a zjistili, že mám nějaký jakoby nález na mozku. Tak nás poslali na magnetickou rezonanci, tam vlastně jakoby nezjistili ani víceméně, co to je. Tak jsme šli na PPP, to je psychologická pedagogická poradna. Tam se udělali nějaké testy, zjistili, že mám ADHD a takové jakože věci, ale takové úplně jako rozjeté, víš, že fakt jako uvidíš, že když teď budu sedět, já se budu furt třepat, furt něco dělat, hýbat s rukama, víš, jako tady toto. No, tak to by bylo asi tak jakože moje dětství, no, takže se zjistilo tam už, že jsem nějaký takový. Že jako, na základce že... první stupeň se celá. Jo. To znamená, když se dívá třeba nějaký učitel, učitelka, tak to poznají podle toho, že ty děti jsou většinou roztěkané nějak. A víš co, já si hlavně myslím, že učitelé by se na to měli úplně vysrat, když je to nebaví. Jo, a hlavně si myslím, že by měla být škola hrou, tak jak se to učila vždycky. Více obrázků, méně textu. Myslím si, že ty děti to bude bavit více a myslím si, že to bude jakoby přínosnější i pro ty děti, víš? Nikdo nechce číst takovou bichli, kde jako je to nepřehledné a takhle. A hlavně v tom věku to může strašně ovlivnit to dítě, že? Takže je důležité, jak se s ním bavíš, zvlášť když určitě. Třeba a na druhou stranu si myslím, že rodič by měl poznat taky na svém dítěti, až si, že není něco úplně jako v pořádku. A fakt to řešit už jakoby z raného dětství, víš, než může být potom pozdě. A moje nejlepší kamarádka třeba teďkom, ta to má fakt jakože od malinka úplně a můžu ti říct, že ta je úplně jako v prdeli už. Jo. Jak se to třeba projevuje? Jestli nevěděl, že se takhle ptám na ostro? Ty hogo, ne, úplně v klidu, jako má ona prostě už ví, kdy umře, jak umře. Jo, že už to je tak, takové. Takže slyší ty hlasy, jak jsi mi předtím říkal? Jo. Ono, tu, víš co, ono už je takhle nastavená, že má nějaké věci, co si musí zařídit, až tady toto zařídí, tak prostě odejde. Víš, ale jak tomu mám takový názor, takhle, že... Takhle, jakože chce. Jo. Jo, a to je vlastně, ona trpí tou samou poruchou, co mám já, akorát, že ona má do toho, jakoby... Ona je hraničař, to je ještě, jakoby něco navíc, jo, že to ona je fakt, jakoby úplně už... Borderline. Chudák, jo. Co to jo. znamená vlastně, víš, protože já se v tom třeba tak nevyznám. Jakoby bipolární porucha přímo, jo. Je no to... a ta hraniční. Jasné. Víš, jak je tam... Ono je to, ten hraničář je jakoby většinou ze schizofrenii. Víš, že to je jakoby, my říkáme prostě takhle z laicky už hraničář jakoby mezi sebou, chápu. Víš. A vlastně bipolární porucha je to porucha, jako je to změna osobnosti.
Jo, když ti to můžu úplně říct, úplně polopatě laicky, tak máš během roku máš nějaké fáze, co se ti mění. Jo? Máš třeba placnou fázi deprese, trvá třeba 14 dní. Fázi potom, kdy máš třeba měsíci úplně v klidu a nepotřebuješ brát ani ty léky. Jo? Že si vůbec jakoby, si říkáš, ty vole, už jsem asi možná i zdravý, víš? Jako, ale přitom to je jenom jakoby pocit. Jo? A pak máš vlastně manickou fázi, to je za mě ta asi úplně nejhorší fáze, to jsem měl teďkom já poslední měsíc. Jo? A to já jsem spal 2 hodiny denně. Jo? A máš prostě syndrom vyhoření jako úplně, máš deprese, máš pocit, že jsi úplně jako k ničemu, nedokážeš vstát z postele, jo, máš zvýšenou touhu k sexu, jo, ale jakože to já jsem byl jakože hodně, jako... já jsem byl jako úplně marný, no, a vlastně vůbec jakoby... uděláš něco a nezvažuješ vůbec dopad jakoby na ty druhé, že tím někomu ubližuje, že? Já jsem třeba ke svojí přítelkyni, když to tak řeknu, byl jsem na ní fakt jako dost hrubý. Ne, že bych na ní byl jako, že úplně hnusný, mi to prostě jedno. Víš, jo, že se moment... cítíš tak blbě, že tam necítíš ten kontrast zase z toho, že ti to přijde v pohodě. Kdybych to měl úplně jakoby říct takhle, kdyby mi řekla prostě rozcházím se s tebou, tak já jí řeknu. OK. Protože to je malý chernost proti tomu, jak ty se cítíš A neřeším to vůbec, víš, řekl bych i OK a celý ten měsíc to neřeším vůbec. Bylo by mi to jedno ten měsíc, že prostě nemám u sebe jako holku třeba, kterou miluju, víš. I když ji fakt miluješ. Jo, i když ji fakt miluješ a prostě za ten měsíc skončí ti ta manie a najednou seš úplně zase někdo jiný. Jako tam bys třeba měl už jako, že by tě šla chybět, řekněme příklad té holce. Jo, ty víš co, jestli chceš klidně, já mám takový, já mám Instagram vlastně, kde si dávám... Tak to bych zmínit, to je hodně zajímavé, já to hodím i do popisku kamopad. Jasné, Bipolar G, jo, a já jsem si tady, já tam vlastně dávám všechno, jakoby, co se týče jakoby té bipolární poruchy, mám tam fakt jako, že jako malý okruh lidí, jenom fakt ty, co to zajímá, jsem si udělal jako přímo Instagram, přímo pro tady toto. A nechceš to dát veřejně, kamo? Protože, víš co, já si myslím, že... Děláme video. No jasné, tak... jasné. Já jsem spíše to bral takhle, že nechci tím lidi úplně jakoby zatěžovat, víš? Prostě jakoby, zatěžovat, víš co, že mám jakoby dívat, profil jakoby barber, víš co, kde dávám nějaké fotky svých střihů a nechci to jakoby úplně míchat prostě zas úplně s jiným odvětvím, víš? Protože ne každý může brát takhle. Jo, tak to chápu, jasně. Manie mi skončila 14. prosince, jo? A... Máš přímo poznačené, vlastně si jo, já to mám jako na Instagramu a mám tady poznačené, že vlastně měl jsem neklid, nesoustředěnost, snížená potřeba spánku, nezodpovědnost, totální jako, úplně, že nezodpovědnost, nevhodné až riskantní chování, tady v tomto je zahrnuté vlastně to, že mám nějakou medikaci a přeháníš to z ní, jako úplně, že bereš věci, co bys vůbec jako neměl brát, jo, a tobě to vůbec jakoby nepřijde v ten moment jakoby divné nějak, jo, že co je tam ta pohnutka, jakože je mi to jedno, nebo spíše chci se cítit líp? Víš co, ono stejně tak... nakonec, jakoby, ty když si vezmeš prášek, jako je například Xanax, tady ty léky prostě fakt, co, řeknu Xanax, to znají všichni podle mě, Xanax, tak to je lék, který ti uleví jakoby krátkodobě, jo. Máš totiž takhle. Ono je rozdíl, jestli bereš jakoby léky na dlouhodobou depresi nebo na krátkodlouhou depresi. Léky na dlouhodobou depresi fungují tak, že ty si vlastně vezmeš ten lék a on ti pomalu jakoby doplňuje tu hladinku. Jo? Což znamená, že ty si ho vezmeš a ty to na sobě necítíš hnedko. Ty to cítíš třeba za 14 dní, za měsíc. Jo? A tam je nejtěžší jakoby být bez těch léků na tu krátkodobou depresi. Jako je ten Xanax a tady toto vydržet. Ty to nemůžeš kombinovat, že asi? Můžeš, ale je to na hovno. Prostě. Můžu mluvit prostě, ne? Takhle jakoby v pohodě. A vlastně Xanax si dáš, jo, a za 5 minut se ti uleví, ale když ti to jakoby skončí, tak se cítíš doopravdy ještě hůř, než ses jakoby cítil. Takže proto na to vzniká ta jakoby závislost velká, jo, že ty prostě si dáš ten Xanax, skončí ti to, musíš si dát hned další, protože se cítíš úplně mizerně, jakoby, víš. A já si myslím, že závislost na lékách je tisíckrát horší než na drogách. Fakt? Určitě. Ono do jisté míry je to podobné, ne? Že drogy jsou akorát zakázané léky, když to řeknu jako hodně ostře. Jo, asi jo, jakoby máš pravdu, ale jako mám kolem sebe jakoby všechny druhy lidí. Jo, protože můžeš ty léky vlastně, kvůli toho myslíš. Jo, to chápu, kamo. Jo. Takže ty vlastně ten člověk, a hlavně na těch lékách, podle mě vzniká závislost rychleji než na drogách, víš? Aha. Protože, dejme tomu,
Já jsem taky závislý na lékách. Jo, nemůžu bez toho být, nemám léky, mám křeče v břichu, zvracím, fakt jako, že cítím se fakt jak feťák, jo, že prostě se jim třeba takhle, jo, bolí mě opět břicho a tady to svím se. To je nervově? Jo, to je všechno nervově, psychicky, úplně tady toto. A já třeba jsem závislý nejvíc na léku na serotonin. Mhm. Jak už jsem ti tam říkal, ráno stanu, dám si lék serotoninu a jsem prostě dobrý. Serotonin vlastně... Jak se cítíš třeba předtím, než si ho... Ty jsi říkal, si pamatuju, že přítelkyně říkala něco jako, než si dáš ten lék, že si jako normálně napěst, ale že jak si ho dáš, že si v poho, ráno teda. To si pamatuju, jak jsem jo. Já si tam pamatuju všechno, co jsi tam říkala. Já vždycky říkám, když se mě na to někdo zeptá prostě ráno, jak se zbudím, na mě nemluv. Co máš? Já vždycky říkám, jak se ráno zbudím, tak na mě nemluv. Jo, nemluv. Mhm. A jak se, jestli jde to nějak popsat, jak se cítíš? Asi ne, že? Je ti špatně. Ale ne jako, že je ti špatně fyzicky, psychicky, úplně jako nemůžeš chodit skoro, jo, a tady ty věci. Že nemáš energii, jo. Jo. Ale zase jsou někdy dny, kdy já si prostě ten serotonin třeba ani jako, já si ho třeba zapomenu vzít. Víš, i když se na něm jako závislí, že prostě zrovna mám takovou jakoby nějakou aktivitu, co mě prostě zajímá, nebo takhle, a úplně na to zapomenu, jo. Ale může se stát, že mě vypne. Jakože omdlíš, jo? No, jako už se stalo, že jsem přišel jako třeba do práce a našla mě jako kolegyně, Zuzka, jestli víš. Jo, myslím, že tuším. Taková černovlasá. Jo, ona děla v tom centru vlastně. Jo, tak mě našla na zemi bezvědomí, že? Takže pro mě přijela sanitka vlastně s tím doktorem, nevím, jak to je, randevu, asi se to jmenuje. Nevím, ty vůbec. Randevu, no, to je přímo i s doktorem. Uh-huh. Tak pro mě přijeli, no, a mi se to stávalo jakoby často, jo, že se jakoby vypínal úplně, úplně jako do bezvědomí. Jo, že kolikrát se ním prostě jsme seděli s mámkou, s rodičem v hospodě, s kamarádama, z ničeho nic, tuf, do stolu hlavou, jo, a minus. Zase sanitka, jako víš. A čím to je ti říkali ti doktoři? To je tím, že jako první vždycky, co udělají první, tak jsou testy na drogy. Jo? Jasné. Vypadám prostě jako feťák. Asi jako, no, ano, toho jako tetování, víš, bez tak, tetování, tady toto, jo, takže první vždycky, co vlastně dělají, tak jsou testy na drogy. Do té doby, než zjistí vlastně, že jsem úplně jakoby čistý. Jo, tak se s tebou baví úplně jak s odpadem totálním. No vlastně odvezou tě, udělají ti vyšetření, jakoby vezmu tě ještě z moči, jestli fakt jako v sobě nemáš jako žádné drogy, jo, v moči to zůstává jako nejdéle, takže to jakoby vidí. A podle toho oni ví, co ti můžou dát za léky a co nemůžou ti dát za léky. Takže, a to tě vezou klasicky na psychiatrii a do Poruby, protože v Porubě jenom psychiatrie. Není jakoby... Jako fakultka. Jo, na fakultku. Ty, a když už jsme u těch tetování, já vím, že jsi mi říkal, i ukazoval. Jo, jo, jako jo. Neříkal, že musíš ukazovat, ale jasně. Hodně zajímavé tetování, teda jo, musím říct, jo, že máš. Nechceš to něco říct? No, mám všechny tetování spojené se smrtí. Všechny tetování mám spojené se smrtí. Co máš na tom krku? Ty Vogo, to je z mojeho nejoblíbenějšího anime. Co to je? Revenge. Revenge, já jsem měl ten prostě. A to je vlastně moje nejoblíbenější anime. To byla hustě, musím uznat. Jo. Jako není to ještě jako hotové, jo. Ale je to z mojeho nejoblíbenějšího anime, no. A bude to jako do barvy ještě? Jako barevné přímo, ty ho spíše vystínovat, jakoby to půjde, víš, jakoby já to chci vlastně napojit vlastně od krku až jakoby do brady, do obličeje trošku. Já mám výhodu v tom, že já můžu si dělat se svým čem, co chci, já dělám prostě práci, kde to si myslím nevadí, jakoby, víš. Ne, naopak se mi to přišlo zajímavé třeba jako klientovi. Ty víš co, navíc ale jsem... jako fakt, že já to celkově neřeším. Jo, jasné, ale já si myslím, jakoby, já se netetu kvůli tomu, abych se někomu líbil. Pro mě je důležité se líbit sám sobě, jakoby, přesně, víš, kamu, že přesně. Prostě to jsem já, tady toto. Víš, ukázat, jakoby, co jsem, mám prostě kerky ve smyslu na noze, Xanax vytetovaný. Jo. A je to prostě, mám všechno, jakoby, všechny moje kerky jsou něco, jakoby, mojeho, víš, všechno pro mě musí mít význam, prostě. A už to je třeba ze smrti, tak prostě, už jsem měl k smrti, si myslím, tak hodně, jako blízko, že... To vždycky, když máš nějakou takovou zkušenost, tak si řekneš, jo, teďka to nějak zvětším. Ty víš co, nebo... já nad kerkou strašně hodně přemýšlím, jako než si nechám vytetovat, víš? Já si třeba, já nejsem jako úplně typ, co najde na Pinterest, tyjo, najde si tam kerku a druhý den si jde jako vytetovat, víš? Že já prostě, okej, najdu si na ten Pinterest, najdu si nějaký návrh, co by se mi jako líbilo, a stejně můj tater, on mi to stejně nevytetuje, dokud si to neudělal po svém. Mm-hmm, že si to chce on nějak... to potřebuje mít prostě originálně, on ti nebude tetovat z Pinterestu nic. Respekt, jako, jo, já mě to právě, mi se to právě líbí, jako jo. Uděláme mu reklamu třeba, kdo to je? Yogaspunk. Gaspunk? Yogaspunk na, je to vlastně na mostu Miloši Sikory. Aha, okay. Jako dost dobrý týpek, ty jo. Tak doporučujem, ty jo. Ty a hodně ten super. Krk, teda říkal s tím anime, co to je za konkrétně nějak anime? Vím, že kamarádka Sandro, jestli se díváš, tak ta bude vědět, miluje anime, jo? Takže... Hele, je to o
typkovi, co trpí taky bipolární poruchou. Hustě. Jo. A vlastně prožívá víceméně to, co prožívám já. Jo, chápu, takže víš? Se to změní. Jo, jo, jo. I když jakoby to není úplně jako... Nemůžu říct úplně top prostě jakoby anime, tak je to prostě něco, co mě fakt zaujalo už jenom od jakoby toho příběhu, víš? Že je to bomba, no. A jak se to jmenuje, to anime? Revenge. Revenge, přímo jako... Jo, jo, jo. Dobré, mě se sere úplně, ty vogo, že tady by měl být E, ne? Že všichni si myslí, že by tam měl být E jako odplata nebo něco takového, jo. Víš? A se mi stalo, že ty vogo... Mě říká, týpek, mě, jsem střílal týpka, nemá tam být náhodou jako E? A já říkám, ne. Jo, víš, že se cítím až jako, že blbě z toho, že jo, jo, to anglicky prostě, jo, víš, jako by, že neví, ne. Bo mi to vůbec nedošlo. Ale jo, jako já to mám úplně jako úzadku, víš co, ale no, tak to se mi stalo, no. Ty, a ty další tetování teda vždycky se ti stane, máš třeba nějakou, vím, že jsi tam měl i tu oprátku, no, a jo, to jo. Jak vzniklo? Ty jo. Nebo chceš to říkat? Jo, určitě, jasné. Chtěl jsem si vzít život a dal jsem si lano kolem krku, no. A tebe našel někdo, že? Myslím si říkal. Jo. To byla strašná haluz. To byl? Tyjo. Kamarád. Jo, vlastně jo, ten jsem říkal. Přišel, to je, no. Tyjo, díky za toho kamaráda, jako to je, ty vole. A co tě dožene do takového momentu, že to fakt zrealizuješ? Protože asi... Ej, víš co, já si to nepamatuju. Takže to jsi měl nějakou tu money, nebo... Jo. Takže jo, vlastně tak. Bylo ti všechno na pár, prostě se fakt na hovno a nic není horší, než to tak by se týdě. Mám fakt jako rád svůj život, víš? Já prostě si nedokážu představit tady nebýt. Jo, já miluju svoji práci, ty vogo. Jsi v ní dobrý, ty. Jo, já si tež myslím, jako, že jsem v ní dobrý. Miluju svoji práci, ty vogo, mám fakt jako úplně super kamarády, super rodinu. Přítelkyni máš, ty super. Jo. A ty vogo, strašně miluju hraní her, ty vogo, a nezvládl bych to asi bez her. Lolko. Ale tak dobře. Takže jako já bych si v životě by mě jako nenapadlo si vzít život. Víš, jakože prostě teďkom, když tady sedím, tak bych ti řekl, že bych to nikdy v životě neudělal, jo. Ale pak je prostě moment, kdy ti je na hovno a jenom na co myslíš, tak je prostě na kterém prvním stromě si to hodíš, víš. A to není, že na tom jako pomyslíš na to, že se zabiješ jednou za den. Ale to možná je třeba fakt jako těch 24 hodin. Jak jsem měl tu manii, tak já jsem nad tím uvažoval prostě 18 hodin denně, jako. Ty vole. A říkal jsem si, ty vogo, víš, a přemýšlíš nad tím jakoby do detailu, jo, že jsem si říkal, přes to money, ty vole, vezmu si půjčku, několik milionů, prostě půjdu to někde rozházet úplně za hovna, jako, a prostě půjdu si to někde skočit. A pak si říkám, ty vogo, pak to třeba dopadne na moje rodiče nebo něco, víš co, ty platby, tady toto, takže to si jakože zase, ty máš jakoby, v té money máš strašně jakoby, krátkozraké to myšlení, když to takhle jakoby můžu říct. Jo, že chceš se zabít, jo, a snažíš se, než se zabiješ, tak jsem se vždycky snažil udělat si něco, abych si ten život na tu chvilku jakoby zpříjemnil, jo. A že jsem uvažoval, prostě vezmu si půjčku, jo, a koupím si třeba úplně nějaké vysněné auto, jako víš, že, jo, a pak to prostě někde napálím do svodidel třeba, jo. A vlastně ještě mám jakoby... To je taková druhá věc, co patří jakoby k té bipolárce. Já mám takový třeba placno, řeknu to zase laicky, jo. Teďkom budu mít, mi něco řekne, napíšete vody, nebo ti mamka umře. Jo. A já to prostě udělám, jo. Ale já to ještě nemám v takovém stadiu, že by mi to třeba řekli, jedeš v autě a řekne ti to třeba na bouři do toho druhého auta, jinak ti umře mamka, víš. A jsou lidi, co tady toto fakt jako doopravdy udělají. To jsi říkal, že proto jsou ty sebevraždy. A tady že by chtěli, ale že jim to jakoby. Jo. Ty vole. Víš co, člověk, co má takhle tu bipolární poru, já to mám jakože v klidu, jo, já jsem v klidu oproti třeba té mojí jako fakt dobré kamarádce, tak dejme tomu, já beru 10 mg, jo, nějakého prášku, ona bere 100. A to je rozdíl, to je rozdíl, jo, když dejme tomu, jsme podobná váha, jo, já mám nějakých 76 kg, ona plus minus taky, beru 10 mg na svoji váhu, a ona na svoji váhu bere 100. To ti udělá úplně jako v hlavě, jo. A ona je taková, ona je zlatá, ale fakt já bych každému přál takovou kamarádku, jak mám já asi, ty vogo. A právě ona je vlastně člověk, co mě vždycky, to je člověk, co je mentálně úplně dole. Nic není jako víc dole než ona. A vždycky, když mi bylo nejhůř, tak ona úplně přepla, jo. A vždycky se o mě jako by postarala, víš, že... Ti, co to mají nejtěžší, mi přijde, jsou vždycky ty, jo. Hlavně ono je super, že...
Člověkem si nejlíp pokecaš tomu, co tomu rozumíš. Já když někomu řeknu, tak když to říkám tobě, ty mi nikdy ne, ty mě můžeš chápat, ale nikdy v životě mě nepochopíš. Jasně. Nikdy v životě, jo. A to je samé, to je důvod, proč nechodím k psychologovi. Všichni mi říkají, proč nejdeš k psychologovi a takhle. A je to přesně to, že oni neví, jak já se cítím. Oni to mají prostě načtené z knížky a já to z nich cítím. Víš, že oni to prostě neví, co to doopravdy jakoby je. Je nějaký psycholog, co by to měl taky. Jo, a já jsem vždycky říkal, já si z toho dělám srandu, že já budu jednou psycholog. Jo, no. Víš, že člověk se nejvíc pokecá s člověkem, co to má. Jo, psycholog to má prostě načtené z knížky a jak když jí řeknu, že mám prostě, že se chci zabít, to ti napíše papír do opavy na shledanou. Že to si myslím, jako, že by nemělo být, víš, že je to na hovno. Těžko se pak jsem otevřít, jo, právě. A navíc je to člověk, kterého vůbec neznáš. Já neřeknu, kdyby se ti psychologové, když už chce člověk psychologové, jde k soukromému prostě. Jo, chodil jsem k psychologovi soukromému, super, pecka. Jo, on už od začátku přímo, jak jsem přišel tady, já, jo, k tobě, káva, dáš si toto, víš, přátelský přístup, otvíráš si k němu jakoby tu cestu, víš, jakoby otevřít se mu. Za to, když přijdeš ke klasickému, si sedneš a ona už do tebe válí bomby, víš, jakože já jsem chtěl být třeba vždycky voják, jo, voják a tady ty jako práce. A ona mi řekla, že mi nedá jakoby žádanku na střední školu, jakoby, že mi nepotvrdí ten papír, jo, že jsem jakoby úplně vedle. A šel jsem k, vlastně mám v Opavě soukromou psychiatričku, ona předtím byla i moje psycholožka, a ta mi řekla zase, že jsem úplně v pohodě, jakoby, jo, protože jsem se jí více otevřel. A takže zjistila, že jsem doopravdy jakoby, fakt jakoby normální, protože když se mě zeptala ta normálně, jako jak se cítím, tak já jsem byl takový, já jsem se s ní nechtěl bavit, víš? Jo. Jako já jsem se fakt choval jak hovado, ale jako zase na druhou stranu, jo. Že ona to není divu asi. No, ale jakoby to bylo kvůli toho, že ona se takovala taky. Víš, že se se mnou bavila fakt jak, prostě ten nemocný jako člověk, jo. Ten nemocný člověk nepotřebuje tebe slyšet, ty vole, ty jsi nemocný. Jako. No to je mi jasné, víš, to je poslední, co potřebuji slyšet asi, že. Že ona by měla být ta, co to, aspoň když už tak to říct tak nějak profesionálně, abys tomu moc nerozuměl, víš, a ne ti říct prostě, že jsi kokot. No jasně. Jo, že to je fakt jako, no, tak to, jasné, to si myslím, to se mi právě třeba stalo v sanitce, tež mě vyplo. A já jsem v sanitce a měl jsem, já jsem se třepal, víš, a takové věci, bo oni si většinou myslí, že to je nějaký tetanický záchvat, víš, protože já se třepu, víš, úplně tady toto. Tak jsem vlastně jel v sanitce a byl jsem tak přikurtovaný, víš, jakože nohy, ruky, a měl jsem něco mi píchli jako na uklidnění. A ten doktor, co sedí vedle mě, tak říká tomu druhému doktorovi, že přijde mu dcera domů s takým potetovaným vyfetlem, takže jí prostě stříská, ne? A já jsem byl, jako až jsem to slyšel, já jsem byl v klidu, víš, tak jsem mu řekl, že až vystoupím z té sanitky, takže ho nabombím, ne? A já se bych to jako doopravdy neudělal, víš, jo, ale prostě chápu, v ten moment mi to přišlo správné, jako mu to říct. A než jsme přijeli vlastně na fakultku, tak už tam na mě čekali 4 sekuritáci, jakože jsem jako agresivní, nebezpečný. Takže mě vlastně nesli na tu psychiatrii, víš co, tam mě dali do kazajky. Říkám, ty, jako dobré, no, že tak pak vlastně, on se mě zeptal ten sekuriták, jestli chci jako vodu, říkám, že by byl jako hodný, kdyby, že se mě nikdo nezeptal třeba, jestli mám řízení. Ten donesl vodu a začal se mnou povídat z ničeho nic, ne? A říkám, ty, jako, že super, tak se mě ptal, jako, co se stalo, že proč tak vyvadím, já mu říkám, že vůbec nevyvadím, ale tak jsem mu řekl, jako, co se stalo, co mi řekl ten doktor. On ty jo, aha, odepl mě z té kazajky a donesl mi vlastně papír, protože když tě převáží ten doktor, tak on musí dát jakoby ten nemocnici papír, co s tebou udělali, jaké ti podali léky a kdo tě ošetřoval. Takže zjistil, kdo mě ošetřoval, já jsem to jako si podal stížnost a myslím si, to že... si myslím, že v tomto případě je fér, protože jako to je zvadilost, jako každý může mít svůj názor, protože to má být jako profesionál. Jo, víš co, já teď, když jsem v práci, tak nemám občas náladu na ty lidi, jako upřímně, jo. Někteří lidi se fakt chovají jak čuňata a nemůžu jim říct, ty vogo, chováš se jak čuně, nech toho. Musíš hrát jakoby s ním, no. Jakoby, když, já to tak mám, když se klient chová jak čuně, tak já taky. Jo, a většinou si ještě sedne teda. Mi, když člověk řekne, ty vogo, plastu, včera jsem měl sex, tak já mu na to řeknu, jo, já taky. A to je dobré, víš, jakože, ono to je většinou jako pravda, víš, jo, jasný, a pak mi ten člověk třeba začne říkat, jako, co spolu dělali večer, a jako to, k tomu už se jako nevyjadřuju moc, jo. Tak možná si potřebuje pokecat, to jsme se bavili vlastně s Williem minule, že vlastně vy jste v podstatě takový psychologové do jisté míry. Jo. Protože za tebou ten člověk přijde a... Když tam tu hoďku sedí, tak většinou se nějak otevře nebo začne něco rozebírat, pokud nemá zrovna chvíli, že chce být úplně potichu. Hej, ty víš co, já se s každým hlavně snažím mít úplně family friendly vztah. Jo, že já si myslím, že to je strašně důležité. Já to třeba vnímám takhle, že já když jsem začínal stříhat kamarády, tak vím, že třeba byli radši, když, já nevím,
řekli mi třeba, zkrať mi ještě trošičku ten vrch, že takhle to kadeřníci normálně neřekli, protože jim to bylo prostě blbé. Víš, že nechtěli zdržovat, nebo prostě já dobré, víš co, jako jdu dom. A takhle čím víc máš jakoby lepší vztah s tím klientem, tím víc on ti to řekne a tím víc on tak bude i podle mě spokojený, takže když se mu prostě něco nebude líbit, tak ti to prostě řekne jako kamarádovi. Jo, pardon? Jo, nechápu. Jako kamarádovi ti to řekne, víš? Takže pro mě je prostě fakt důležité si prostě mít ten kamarádský vztah s každým. To jo. A další věc, když se potom rozhoduje, řekněme, ten klient, kdy půjde, za kterým barbrem půjde, a řekněme, že nedokáže to stejně posoudit, jestli jste jeden lepší nebo druhý, tak bere, že jste, řekněme, stejně dobří a za kým půjde, s kým si rozumí. Jasné, já si myslím, vlastně, víš co, hlavně ten člověk nepozná, jestli je ostříhaný dobře nebo špatně. No to si myslím, jako je upřímně. Jako to... ten člověk prostě tam s kým si více sedne. Víš? Mm-hmm, jo. Laik asi ne, no. Já třeba nepoznám. A já si myslím, že ty už jsi jako ve stadiu, že ty chodíš tak často, že už by si, kdyby si šel ke kadeřnici, tak poznáš, že to je na hovno. Jo, tak to jo, ale u vás nevím, jestli bych poznal, když ty versus William versus Hanis, to třeba mi přišli všichni super. Podle mě u nás se ti nemůže stát, že budeš ostříhaný na houbě. Jo, tak proto to možná nerozliším. No, protože jako já, každý, kdo jsem u vás se byl stříhat, tak každý mi přišel super. Jako i jako člověk, ale i jako ta práce úplně špičková, prostě že. Já ani víš co, ale tady to je hodně práce Jirky, si myslím, víš, zase na druhou stranu. Jo, jako, to je vlastně majitel Champions Barber. Tyvogo, on to má tak dobře nastavené, jako, ať už jako biznisově, či jako celkově jako člověk, si myslím, že to je úplně jako kapacita pro mě, víš? Já jsem mu vždycky říkal, že on je takový můj vzor. On je takový fajn, no. Víš, jakože on prostě je to náš šéf, ale je to náš dobrý kamarád, a kdykoliv prostě on ví o všem, o všech mojich problémech, jo, a stalo se mi, že jsem mu prostě volal, jsem na tom jako špatně. A on mi řekl prostě třeba ve 3 hodiny ráno, přijedu za tebou. Tak to respekt. Víš, jakože, ty vole, já ho beru jak prostě takového, asi jako takový táta prostě, víš, že ty vole, prostě kdybych cokoliv potřeboval, tak vím, že se na něj můžu obrátit, jako víš. Tyjo, tak to respekt, to je respekt. Jako já jsem slyšel hodně o Jirkovi takhle od vás, od všech dobré, ale tohle jsem fakt nečekal, to je jako... Jo, jako fakt jako říkám, i když on mě prostě zjebe, máš tady bordel, jo, ale on dává konstruktivní kritiku, jako já mám svůj salon, tam mi tam bordel, dělám úplně to samé, takže tady toto prostě úplně chápu, víš, ale vždycky mi pomohl, ve všem mi vyhověl, prostě, víš, byl jsem prostě, měl jsem psychicky nějak prodej, tak mi říká, neber si jeden den volno, vem si třeba 3, víš, jako takový jako přístup úplně prostě, respekt. Že fakt super, a to si právě myslím, že člověk na té, jakékoliv psychické poruše prostě potřebuje mi tady tu volnost, jakoby víš, že... Nenátlak, ať na něho nejde. Jo, já si myslím, kdybych dělal normální práci, tak už mě vyhodí. Jo, to prostě nejít, člověk nemůže jako normálně pracovat, si myslím, víš, že hlavně já třeba nemám ani moc... Ne, že bych chtěl, ale ti lidi nemají ani moc jakoby úctu k autoritám, že všichni by si myslím, by chtěli jako být pánové svého času a dělat si víceméně, co chcou, což asi dělám, proto jsem asi jakoby v pohodě. A vím, že ta kamarádka třeba, tak to celkem jako má na houbě, no. Já znám hodně lidí, jako co trpí nějakýma poruchama, ale ono je jako strašně velký rozdíl. V dnešní době, já nevím, jestli si to všiml, všichni chcou brát Xanax, všichni jsou, mají, jako, já nevím, jestli to postřehlo, jako, já to vnímám fakt jako strašně. Mm-hmm. A strašně mě to sere. Jo, že to berou na lehkou váhu. Já bych jim chtěl, prostě vždycky říkám, ty vogo, být 10 minut v mojí hlavě, tak cípneš, vždycky říkám. Že jsou slabí. Jo, jo. A berou léky a dělají, že mají nějaké ty vogo a bůh ví co. Jo, a ono, ty děti neumí rozeznat depresi mezi smutkem. Víš, já si myslím, že pod ono jakoby víceméně, ono je to dost podobné, smutek a deprese, jo. Když jsi smutný, dejme tomu z rozchodu, tak máš až jakoby, dejme tomu depresi, prostě nevíš, co máš dělat, si bezradný, jo, člověk třeba v přítelkyni furt bude vypisovat, vyvolávat. A ta deprese je něco takového víc jakoby hard, bych řekl, víš? Že to jako upadáš úplně, jo, upadáš úplně jako... Já mám třeba úzkostlivé stavy a depresivní takové, že já třeba mám... Teď se mi to děje jako fakt hodně často, mám jako úplně děsivé sny, jako... Já normálně propotím všechno večer. Jo, řvu normálně ze spání, jako skoro, normálně, když to tak můžu říct, skoro biju přítelkyni ze spání, jako jo. A jako, že víš, že jako ne, se oháním, jo, jako jo, a tady jo, ty jo. věci. A nevím, co jsem chtěl říct. Že jsi měl rozdíl mezi depresí a mezi smutkem. Nějaké to definovat, jsem to pochopil. Jo. A to je přímo tady toto. Já o něčem mluvím a úplně na to zapomenu. Mě to zajímá stejně, takže... No a to bych řekl, že asi jakoby ta deprese, víš, že jakoby já se prostě zbudím a normálně hřvu
A mi se až jakoby zatočí hlava, já musím vstát, jít se projít, jo, a trvá to třeba 5 minut a mám třeba, když jsem měl hodinky, tak mi to normálně jako zapípalo ty hodinky, že mám jako vysoký tlak, nebo jako, jo, že já jsem byl takhle jakoby úplně jako v prdeli. A to se ti zdají nějaké abstraktní sny, nebo jako něco jako řekněme ze života, ale ne, to je úplně jako, že mi se často zdá, že třeba umírám. Víš, a já se zbudíš, že ty vole. Jasné, nebo jako, že třeba padáš ze stromu. Víš, a já se zbudíš úplně spocený a říkáš si, ty vole, žiju, nežiju. Ty opadání se mi tež někdy zdá, ale rozhodně ne v tom, v téhle verzi, ale... No. Když jak se probudíš, tak máš jakoby dopadlo. Jo. No, a vlastně, a ten smutek, když jsem, jako tak jsem to chtěl říct, a ten smutek je prostě, to vyprchá ten smutek, víš? Jako když je někdo smutný, tak... Když si člověk chce smutný, najde co, dejme tomu, já nevím. Mi třeba pomáhá, když se třeba pohádám, dejme tomu, já nevím, s někým, s přítelkyní, já si zapnu počítač. Jo. A najednou ten smutek se promění jakoby v zábavu, víš? Ale přitom, když máš tu depresi, tak to nepřebíješ ničím vůbec. Jak když mám tu depresi, všechno, co mě baví, tak nemám rád. Víš? Jako, já celkově takhle nechodím ani moc ven, já s toho mám strach. Celkem ještě, pořád. Že se cítíš bezpečněji doma. Ty víš co, já jsem byl hodně nemocný a byl jsem strašně dlouho doma. Jo? To shoutout, ty vole, moje bývalé přítelkyni, ty vole. Jo, to pořád tě jako. Ta si se mnou prožila normálně peklo, jako no. Tak respekt jí, jako. No, jako, ta se mnou byla fakt jako rok doma. V kuse rok doma, ona neměla vůbec kamarády, nic, ona se mnou rok v kuse byla doma. Ty mě hodně ráda, no, kamo. Jo. Byla super, no. A... Vlastně, jak já jsem byl rok doma, jediné, co jsem dělal, tak bylo, já jsem hrál na počítači a spal. Proto říkám shadow přítelkyni, protože já jsem se ani nevěnoval jako jí, já jsem jenom hrál a spal. Občas večer jsem jako za ní přišel, víš, jako, ale když já jsem chodil spát, tak ona šla na praxi. Jo, nebo takhle. No a vlastně, fakt jsem rok nebyl venku, jediné, proto jsem si zašel, a to fakt jako mi většinou kupovala mamka, jak šla z práce, tak byly cigarety. Jo, a když jsem jakoby šel pro ty cigarety, tak mi bylo tak divně. Vlastně po tom roce se mi stalo, že jsem měl strach chodit ven, měl jsem s tou úplně panickou hrůzu jít prostě ven, jo. Takže jsem musel jako pomaličku trénovat chodit ven, že jsem třeba jenom kolem baráku, víš, než já jsem obešel barák, tak jsem se třeba 11krát poblil. Jo. Jako ze stresu. Jo. A třeba co nemůžu doteď, tak jezdit do MHD jako. Já jedu MHD, já normálně, tyjo, mi si motá hlava. Jako ti lidi ti vadí, nebo jako, že nemáš já nevím vlastně, prostě, co mi vadí, víš, jako já jsem na to nepřišel, ono je strašně důležité. Třeba i když jsme, jakoby u toho, když se bavíme o těch depresích a takhle, tak třeba je strašně důležité, nebo je strašně dobré, vědět třeba, co to způsobí, způsobuje, jaká je jasně, jako no. Ten aktivátor toho, víš. Ale já jsem na to ještě nepřišel, co to způsobuje. Víš, jako, co takhle, jako... Asi určitě, tak když mám nějaký větší stres, takže to asi jde na mě poznat, ale nevím přímo, jako co. Já to mám prostě tak jako, jak se zbudím, tak se zbudím, no. Tak na to přijdeš postupně. Tyjo, mě strašně zaujalo to, jak jsi mi říkal, jakoby o těch hlasech, víš, jakoby, že to slyšíš v té hlavě. Jak jsme se bavili, že u toho smutku versus deprese tam celkem chápu, že normální člověk to nemůže pochopit hlavně proto, že pro něho ten smutek je jako deprese, protože on nezažil tu depresi. No, jinými slovy, že pro něho už tohle je to nejhorší, co zažil, a takže těžko si asi představit, že teda... Něco ještě horšího. Jo, asi si myslím. Jo, máš pravdu. Ale tyjo, u těch hlasů, že jakoby, jak bys třeba, vím, že jsme s tom bavili, jak jsi mě stříhal právě, že jak bys to vlastně... Vysvětlil normálnímu člověku, že jako slyšíš takhle hlasy, protože víš, jak já si pamatuju, jak jsme se o tom bavili, že jakože, jak bych já na tebe mluvil, nebo... Takhle, slyším hlasy, ale jim nerozumím. Jo, je to jakoby nějaké, jakoby, je to takový, víš, to je právě ta věc, co moc nejde úplně popsat. Je to, slyšíš ten hlas jakoby v rámci šumění, pískání, ale jsou to hlasy jakoby. Je to prostě hlas. Tak v těch hororech takové. Jo, něco takového, když to jako takhle představíš. A já v moment, co jim začnu rozumět, těm hlasům, tak zaspadám do bezvědomí. Jo, že já už jakoby poznám, kdy to na mě přijde, proto já můžu mít i řidičák a tady to všechno. Můžu řídit auto, protože já to mám jakoby pod kontrolou, víš? Já prostě, když budu vědět, že za chvilku omdlím, tak já ti to řeknu, jako. Víš, že tak jako... Jak to poznáš teda? Že začneš slyšet ty hlasy a víc jim rozumět. Jo. Zaprvé se začnu strašně potit, začnu mít úplně jakoby návaly, víš, jakože fakt úplně šílené. A začínám jim postupně rozumět. A v moment, co slyším první slovo, tak
Naschledanou, jako. Já vždycky říkám, já vždycky, jako já už si to dělám srandu před kamarádama, jak už vím na to, když to na mě jde, tak já vždycky říkám, odcházím, přátelé. Jo. Víš, jako, vždycky odcházím, přátelé, ale víš co, moji kamarádi už jsou tady na toto zvyklí, víš? Mně se to stává, jako, teď už se mi to dlouho nestalo, že teď už jsem, jakoby, poměrně v klidu. Dobře. Ale mi, jakoby, už, jako, člověk, co tě neznáčí, vždycky zala sanitku. Ale já se probudím i sám, jako, víš, z toho bezvědomí. Jako nejdále, co jsem byl, asi, tyvo, já nevím, tyjo, ani. Že, tyjo, tak pro zajímavost, ještě to ti kamoši neřekli, víš? Protože víš, jak jestli ležíš v dveřidomí třeba 20 minut, tak asi bych taky volal sanitku. No jasné, tak, takhle v tento moment, jsi... jo, ale já se jakoby proberu vždycky, víš, že jakoby mi se ještě nestalo, že bych se neprobral. Jako jo, že ti moji kamarádi ví, že prostě mi mají zvednout nohy nahoru, prostě polít mě vodou, nebo prostě dát mi jako facku. Jo, oni mi většinou nefackují, jako já si pro oni víš, že se proberu tak či tak, takže oni už jsou jako moji kamarádi, už jsou tady na toto zvyklí, že oni už ani jako nevyšilují, víš? Ale když to třeba srovnám se Zuzkou a takhle, co se mi stalo v práci, tak to bylo úplně jako masakr, víš? Nikdo nevěděl vůbec, co se mnou, což já chápu, že mi zavolali. Že tě našla, ale že no jasné, tak to pochopit. Ano, to by se dobře hlavně. No jasné, jako jasné, jasné, jasné. Takže moji kamarádi už jsou jako na to zvyklí, sami, když se mi to stane u rodičů, tak ti jsou jako úplně v klidu, víš? Ti všichni, oni všichni okolo uklidní, jakoby, že jsem jako v pohodě, ať se nebojí, že se chvilku jako proberu. Víš, ale já to prostě vím, víš, jako jak když už to na mě jde, tak já si jdu jako dobrovolně jako lehnout už na zem, víš, jenom čekám, jako kdy to přijde, víš. Že... A ty věci já už to neřeším jako vůbec, víš, já z toho nemám ani strach. To je ale dobře, no, protože ty horší bylo, kdybys to zbytečně měl strach, když víš, že je to součástí tvého života, jestli jasné, to řeknu debilně, jo, ale... Jo, jo, je to úplně jako, to je ty, to v klidu. Ty jsi mi říkal, že ti jakoby ty hlasy, řekněme, něco... říkají, nebo ti jakoby chcou něco přikázat v uvozovkách, jsem to dobře pochopil? Jo, jo. Jak to jo. Teda poznáš, když jim nerozumíš první, nebo to poznáš, než omdlíš, a pak si to pamatuješ, nebo? Ty, když jim začnu, takhle, to jsou takové, to je právě ten rozdíl, jo? To nejsou hlasy jako hlasy, to je spíš jakoby... Myšlenka to, nějaká, že tě napadne? To je taková myšlenka asi správně. To je právě věc, co já nedokážu popsat, jo? To je přímo, jak jsem ti říkal to, že vezmu tu skleničku a hodím mi tady pozdí, jak prostě mi mamka umře. Jo, tak to je takový, to není přímo hlas, jakoby, jo, to je takové něco jiného, jo, já to nedokážu popsat, co to je. Něco jak když myslíš v hlavě a že ti to zní, jakoby jsi zmluvil sám k sobě, ale vlastně nemluvíš? Jo, něco takového asi na ten způsob, jo, to jako si lidi asi musí vzít tak, jak no jako jasně, uznají za vhodné, jako, protože to já nedokážu vysvětlit ani já, co to je, protože jako, není to úplně hlas, ale zase, tohle, já nevím, víš, jako prostě, co to je ani. To jsme se vlastně bavili i, že jak to vlastně rozlišíš, že oproti tomu, že na tebe fakt někdo volá, nebo někdo na tebe mluví, třeba v barberu, versus, že tohle slyšíš. Ty víš co, já už to nevnímám, jako, že něco slyším. Jako, jo, já to nevnímám úplně. Zase jako třeba nedokážu usnout bez televize. Jo, já prostě, když kdokoliv u mě bude spát, tak prostě vždycky něco uslyší, nějaké pozadí, jo. A mě to pozadí, jo, jo, tak je to, kdybych děl úplně ticho, já se zblázním, fakt, jako já se zblázním, abych to nezvládl vůbec. Já vždycky všichni říkají, tak si jenom špunty do uši, říkám, vole, si jako myslíš, že to slyším jako zvenku, ne, jako že někdo mluví, víš, no, takže jako... Co srandu, ne? No fakt, jako, takže... mám televizi puštěnou, no, ale já jsem, víš, co... no. A já jsem jako úplně jako tady v tomto mimo, víš, já si pustím televizi, co mám jakoby puštěnou do pozadí, tam si pustím úplně jako, že pak sračku, třeba Roblox, jo. Jo. A ještě si pustím na telefonu, si pustím nějaké video, třeba já hodně si jako koukám streamery, jo, že jako to mě fakt jako zajímá, mám na telefonu stream a na počítači mám puštěné další video. Já se koukám na tři videa zároveň. Jo, že potřebuješ mít zaměstnanou tu mysl, aby si asi jo. A neřešel. Proto nemůžu tak často jako spát. Víš, a i protože prostě ten mozek nedokáže vypnout. Jo, ono... Takhle, člověk, co spí s mobilem, co má mobil pod polštářem, vždycky bude mít horší spaní, než ten, co ho nemá. Ten mobil prostě furt vydává nějakou tu energii ty, jako pro ten mozek. Takže jako nejlepší je, člověk, co nemůže spát, vypnout úplně všechno a jít spát, jako. Nespat s mobilem vůbec. Jasně, no. Jo, a člověk no, hlavně, co trpí předka. Nějakou depresi nebo takhle, já třeba vůbec nechci brát léky na spaní. Vůbec. I když nemůžu spát, tak se prostě nevezmu. Jo. Vůbec. Proč je třeba nechci zrovna tyhle brát? Ty víš co, ty léky jsou úplně na mozek, jako víš, já už mám ten mozek tak v prdeli, jako, tak jako přirozeně, ne, že bych chtěl, ale přirozeně mám ten mozek tak v prdeli, že ty vogo nebudu si dávat další prášky prostě na to, abych si ten mozek odrovnal ještě víc. A to je právě ten, co ty lidi prostě, oni se musí naučit prostě si myslím žít s tím, že musí si to umět zařídit tak, aby jim ten prostě spánek buď stačil, anebo ho dospali.
Protože jako prášky na spaní nejde dobrat dlouhodobě. Jako. Mm-hmm. To se člověk z toho přepne. Já když si vezmu prášek na spaní a ráno vstanu a jsem úplně mimo jako ještě. Mm-hmm. Jo, že... A jako to si dáš a za půl hodiny tě fakt jako vypne. Víš, a ráno se zbudíš asi úplně mimo pořád z toho, jo. Já si pamatuju, ty vogo, jak jsem začal, vždycky, když měníš medikaci, jo, ty léky, oni ti prostě, jednou začneš přestanou prostě fungovat, že už si k tomu vyrobíš nějakou jako... Rezistenci, no. Jo, jo, rezistenci, přesně tak. A musíš to změnit prostě, jo, a my vždycky, jak když beru nové léky, tak si beru volno v práci. Mm-hmm. Jo, protože to nezvládám ty třeba první tři dny, jako... Tři dny, jo, řeknu. Jsem tři dny úplně mimo, jako... Mm-hmm. Úplně. No tak radši se cítíš asi líp doma, že no jasné, tomu. Určitě, určitě. Mm-hmm. Tak nebudu v práci, víš, jako když se necítím úplně jako... Jasné, no jasně, fit. to chápu, no. A... no... Zase nevím, co jsem chtěl říct, jo. No, bavili jsme se o těch lécích, když měníš ty léky a že nechceš léky na spaní brát. No, prostě je to na hovno, ty léky na spaní. Jo, já to prostě chápu tohle, jako nechceš určitě... radši víc, než musíš, řekněme. A já si tež myslím, jako ty jako výživový poradce nebo fitness trainer, tak si myslím, že jako to není asi úplně dobrá regenerace spánek jako prášek na spaní pro tělo. Tak to je spíš pro lékaře jako takhle téma, ale rozhodně je rozdíl třeba mezi tím, když se v uvozovkách vypneš a když spíš, jo. No jasné, a jasné. Že někteří lidi si třeba myslí, že když se totálně ožerou a usnou, takže je to super. Ale to je trošku něco jiného, když si sedejtit takzvaně, než když máš... A když se jako fakt ožereš, tak a máš to jako... To ti zhorší třeba i ten hluboký spánek, ty fáze a tak dále. Víš, že to není ten spánek tak kvalitní, asi bych řekl laicky. Já zase nejsem, víš co, na to úplný odborník, abych to jako rozebíral nějak úplně do hloubky. Ale je rozdíl, když se kvalitně normálně vyspíš, je rozdíl, když se prostě... umrtvíš, řekněme, nebo no, když jasné, třeba jasné. Já nevím, když tě třeba uspít nemocnici, nebo jak to říct. Ty víš co, ale já třeba, když jsem měl tu manii, tak já jsem třeba se hodně jako ladoval lékama, víš, že to bylo jako, abych, já už jsem byl fakt úplně jako... Aby jsi fungoval. Já jsem byl hotový, úplně, ty vogo, já už jsem byl nešťastný, úplně, moji kamarádi mi říkali, ty vole, ty za chvilku, jako mi normálně, ty za chvilku chcípneš, fakt, jako. Oni nechápali, jak to jako můžu zvládat, víš, já jsem, ty vogo... Co projevovalo, nebo? Ty vogo, tak vem si, já jsem, ty vogo, šel spát 6 hodin ráno. V 8 jsem šel do práce, já byl jsem do 7 v práci, přišel jsem domů a šel jsem spát zase v 6 hodin ráno a druhý den jsem šel zase na 9 do práce. Jsem spal 2 hodiny a já jsem byl jakoby v klidu, víš, a večer prostě já jsem se potřeboval vypnout už. Já jsem nechtěl prášky na spaní, tak jsem potřeboval se prostě nějak vypnout, jo, tak třeba místo jednoho prášku jsem si vzal třeba 6. A to je právě to riskantní chování, jako víš. Že... Ale to by je to jedno v té chvíli, že? Jo, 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 to by to jedno, jako jo. Ale na mě to jako člověk, třeba moji kamarádi už to na mě poznají, když mi není dobře. Oni se mě třeba, když jsme někdo v hospodě, tak se když na mě vidí něco, že jsem jakoby trošku mimo, tak se mě vždycky ptají, jestli v pohodě. A právě jsem, teďka, okay. Jak to ten kamarád, bereme, že třeba někdo teďka si řekne, ty, já mám vlastně kamoše, co to má taky, jak poznat, že mu něco je, řekněme, a jak k tomu přistupovat? Aby se to jako nezhoršil, protože asi... Já si myslím nechat ho v klidu, za mě. Takže jako neptat se ho furt. Mm-hmm. Mě to třeba až otravuje, jako a víš, si furt v klidu. A já vždycky říkám, ty vole, až mi nebude dobře, já ti to kamo řeknu, víš co, jako buď v klidu. Jo, prostě nechat ho asi takhle, jo. Že oni to myslí dobře, že mají o tebe zájem, ale tebe to fakt pak už jenom ti to připomíná asi, že? Jo, a zase jakoby na druhou stranu jsou i lidi, co to zase potřebují, jako víš, jo. Aby se jako lidi na to ptali, jak se cítíš. Takže asi se zeptat toho člověka konkrétního, asi jak jo, to má na ferovku, jo, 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 jo. Mhm. Jo. Já mám jako dobré vztahy s kamarádama, víš, já mám fakt kolem sebe fakt jako kamarády. To je super, víš, že? Jo, jo, jo. Jak... Zdravím Anetu, to je dobrá kamarádka, jo. Taky. Čus, Anet. Jo, mi tež dost pomáhá, jako, teďkom, když jsem měl ty stavy a takhle. No, takže tak. Je něco, co bys chtěl, já nevím, vzkázat lidem, nebo cokoliv, co jsem zapomněl prostě zmínit, nebo tak, ať to není, že víš co, že zvypnu kameru, začnem tlachat dál o tom samém. Jasné, ty vogo. Že to řekneme, jako, když už... Můžeme dát případně i další díl časem, ale ať to určitě, fakt vypřeskáme max, víš? Bych fakt chtěl, ať máš možnost říct úplně všechno, co tě... Já přemýšlím, tyjo. Přemýšlím, co by tak mohlo být. To je hlavně o tom prostě, ať lidi mluví, jako. Víš, prostě není to ostuda jít k psychologovi nebo k psychiatrovi, jo. A to je právě ten problém přímo, co jsem ti říkal na začátku, jo. Mám třeba... Kamaráda, co jeho mamka si myslela, že ostuda jde jako psychiatr, přitom je to jako člověk, který je fakt jako duševně nemocný, nemůže ani chodit třeba do práce, jako už teďkom, v tenhle moment, jo. A to si právě lidi myslí, že to je ostuda,
což vůbec jako nechápu, snad chceš pomoct svému dítěti, víš, nemu jako uškodit. Ty čím déle prodlužuješ jakoby tu medikaci, nebo jakoby, než to začneš léčit, jo, já mám jakoby hraniční bipolární poruchu, já se z toho kdykoliv můžu jakoby uzdravit víceméně, jo, když prostě budu fakt jako dobře vést tu medikaci a tady ty věci. Fakt, jo? Jo, a já si, myslím, že to jako se nestane. Ale stane. Nehádej se zkoušet, nebo budeš se dřepukama. No, dobré. Stane. No, doufejme, jako jo, jo, já bych chtěl být zdravý. Věříme, věříme, nedoufáme. Vždycky říkám, ty bohu, že bych se chtěl vrátit do doby třeba 4 roky zpátky, jako víš, když jsem byl úplně normální, jako. Víš, nebo jako... Pak se ti to projevilo až teprve 4 roky zpátky? Ne, já si myslím, víš co, já nevím, já jsem jako každý měsíc jsem horší, víš, jako je to každý měsíc horší, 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 horší. A prostě třeba 4 měsíce zpátky mi třeba bylo blbě, víš, ale nebyl, jako proti tomu, co mám teďkom, tak jsem úplně jako normální, jako víš. Takže zase asi ta fáze horší, ne? Jo, ta jo. Manická, jo. Ne, si říkal. No, ono spíše takhle, ono, bipolární poruchu hlavně málo kdo přežije, jako. Jako, že se zabijou? To přežije 1 z 10, takhle, co se píše, tak to přežije prostě 1 z 10 lidí bipolární poruchu. Tak to budeš ty 100%. A já bych to neudělal, víš, já to vím, já jsem tady s tím to jako úplně jako nastavený, že prostě, proto já furt s někým musím být, já nedokážu být sám, ani jako minutu, víš, jakože já maximálně prostě, když jedu autem nebo takhle, ale furt za někým jedu, víš, jo, já jo, prostě, že máš pocit, že jsou kolem jo, lidi. Já když prostě se mnou nikdo není, já úplně jako já vyvolávám všem a přijď ke mně spát, budem dělat jo, to, jo, snažím jo. se najít něco, abych prostě sám nebyl, protože vím, že se to třeba může stát. Víš, a já nechci, aby se to stalo. No to je mi jasné, tak jako, já mám prostě svůj život jako rád, víš co. Takže se snažím prostě furt mít někoho u sebe a takhle to řešit prostě, no. Takže fakt jako řešit svoje problémy, ty vogo. Když mají teda dítě, tak to začít řešit a nestydět se jo, za to. Jo, já si myslím, že rodiče by měli být hlavně ti, co mají být oporou svým dětem, víš, a ne jim jako dělat ještě ze života jako zle. Proto říkám, jenom fakt, ty vole, asi nejlepší rodič, co jsem jako mohl mít, jako. Víš? A říkám to furt. Já to říkám každému svému klientovi. Když se jo, bavíme, jo, říkal to i mi, no, jako ferově, jako, že tě strašně podpořili v tom nejhorším, vole, že? Jako, já jsem vždycky říkal, jak tady nebudou moji rodiče, a tady nebudu taky, jako. Já jsem nedokážu, oni pro mě udělali v životě tak strašně hodně, jako, že podle mě tím, co oni do mě dali, tak já jsem jim vzal tak 10 let života. Když to jako řeknu takhle, víš, až mě to jako na druhou stranu trápí, jako víš, že no, tak si dítě se mnou měli že? Takovou starost, jasné, jasné, že se mnou měli takovou starost a hlavně trpělivost, kámo, víš, že ty vole, to, co já jsem dělal, všechno jako úplně marasy. Zbombil. Já jsem jako, víš co, já jsem nikdy v životě nebyl hnusný na rodiče. Já jsem se vždycky choval jako víceméně jako hovadov, já jsem nebyl jako hovadov ve škole, víš, jako že bych ty vogo fakoval úplně jako učitele nebo jako něco takového, víš, že když to jako, že jsem nebyl úplně jako grázl. Víš, já jsem byl prostě také jako děcko, co neusedí. Asi spíše, víš. A oni to furt říkali ty vogo, že prostě je to výchovou, ale to není výchovou, jako víš, já jsem dobře vychovaný. Si myslím, že hodně dobře jsem jako vychovaný, víš. A je to prostě o tom, jaký je člověk, s jakýma se baví lidma. Hlavně asi je to aj o lidech přímo, víš. Jsi takový, s jakýma se bavíš lidma. Když máš kamarády, co fetujou, budeš fetovat taky. Když máš kamarády, co berou, taky budeš brát taky. Když máš kamarády, co pijou, budeš chlastat taky. Jako, jo? Proto já nemám skoro, mám fakt kolem sebe close friends úplně. A proto jsem asi i normální, jako víš. Že já jsem vymazal ze života úplně všechny, jako takhle, co mi životu nic nedávali, jenom mi brali. A to je právě důležité si uvědomit, jako kdo je fakt kamarád. A kdo je jako známý, víš? Jako já mám kamarády. Já mám fakt ty kamoše, no. Já mám fakt jakože kamarády, co ví o mě úplně všechno. Jo. A pak mám jakože kamarády, s kterými jsem se bavil předtím. A už to jako ne, že nejsou kamarády, už to jsou taky známí, s kterými si řeknu prostě maximálně tak čau. Ono mi přijde, jak probíhá ten život, takže se tím mění i ty zájmy, práce a různé věci, které tě spojovaly předtím třeba s těmi přáteli a přirozeně se začnete bavit víc s jinými lidmi. Asi jo, no. Ale pořád je spousta takových kamarádů, s kterými jsem se neviděl třeba několik měsíců a vím, že prostě kdykoliv se potkáme, takže prostě... No jasné, jasné. Ale chápu, jak to myslíš, no. Tak já mám hodně jako blízkých kamarádů třeba v tom salonu. Víš, jako jsme tam spolu každý 12 hodin denně, jako musíme být dobří kamarádi, si myslím, víš, že musíme držet při sobě. A kolektiv máte dobrý, to říkali všichni, no, takhle. Že Jirka i že to řeší hodně, že to je jako pochopitelné a dobré jako. Kolektiv je důležitý. Sedíte, no. A právě i pro ty lidi, co jsou jako duševně nemocný, je důležité mít dobré lidi kolem sebe. Víš, jako fakt dobré lidi, ne jako se zbytečně jako ujebavat nad tím, že mám kolem sebe zlé lidi. Jo, další věc je třeba, to je fakt, no. Někteří lidi se nechávají, nebo jako, když se necháš zavřít, za mě to je ještě horší, než když jako se nenecháš zavřít, víš.
Víš, jak funguje třeba Opava? Nevím, třeba. Nastoupíš, jo? Dají tě na pokoj, kde nemáš kliku. Kde nemáš kliku od okna, nic, jako. Jsi tam víceméně jak v base, nemůžeš mít tkaničky, opasek, nic, aby jsi jako neublížil, víš. Ráno staneš, v 7 hodin ráno, dostaneš léky, jdeš spát. Jdeš na snídaní, po snídaní dostaneš léky, jdeš spát. Pak máš školu, po škole, dostaneš léky, jdeš spát. Jdeš na večeři, jo. Po večeři dostaneš léky, jdeš spát. To je to, co je tvůj život. Jo, takže podle mě jako ten člověk tam, ty tam jenom spíš, jako. Těžko mít pak nějaký smysl života, že? Jo. Nebo něco si budovat, nebo tvořit, nebo cokoliv, co jako... vlastně na to uspokojení. Jo, ty tam fakt jako jenom spíš. Takhle tam víš, jako když, já jsem vždycky říkal, když mi bude nejhůře, fakt už budu se jako 100% jistý s tím, že to jdu jako si někde hodit, tak se nechám zavřít. Protože tam vím, že se mi to stát nemůže, jako. Jo, takhle, jo, že jsem za... Tam se nemáš prostě, tam vůbec nemáš jakoby možnost se zabít, tam nemůžeš mít ty vogo, to jak máš jak ve vězení, jako, víš, tam nemůžeš mít nic, čím bys si mohl ublížit sobě nebo někomu jinému, víš, ale myslím si, že jako jít někam, od toho tady jsou ti rodiče, aby ses nemusel nechat zavřít, jak když jsem byl na tom úplně nejhůř, tak já jsem pustil byt a moji rodiče mi prostě, mě donutili pustit ten byt, ve kterém jsem bydlel a prostě jdeš bydlet k nám, dokud nebudeš normální, jako, víš. Že... To, ale to je právě to, že to je ta podpora, co jsi říkala si, no, že už chápu, že... Jo. Ale fakt dobře, že máš kolem sebe jednak tu rodinu a jednak i ten dobrý tým těch lidí a i třeba to zase ten šéf prostě, že ten Jirka, že je prostě super. Protože jako to, jak jsi naznačil, to jako bylo, není samozřejmě. To není samozřejmě z dobrého šéfa, no. Jako zažil jsem už i šéfa, co to třeba nechápal, jako víš, že... Že myslíš, že se vymlouvá, že a tak. Jo, ono, víš co, ono mi třeba i hodně lidí, jako oni si myslí, že třeba, že si to jako vymýšlím, víš. Což mě jako strašně mrzí, protože oni si myslí, jako, že si to vymýšlím z toho důvodu, že oni to nikdy nezažili. Že se nedokážou pochopit. Nedokážou to prostě pochopit a spíš, že jim to ani jako, já nevím, co jim to budu vysvětlovat, víš, jako takhle s random lidem prostě seru. No jasné. Tak víš, jako prostě řeknu ti, nejmí mi dobře psychicky a ty pěkně řekne. Zajdi si k psychiatrovi. Už to je jako, víš, jako blbá sranda, jo, tady toto je jako... Ale už s takým člověkem už nemám si co říct, jako, víš, já potřebuji takhle, buď mě chápej, anebo nechápej, jako. Když mě nebudeš chápat, tak se asi nebudem úplně bavit, jo, protože já potřebuji, aby ti lidi pochopili. Já vždycky, třeba když stříhám lidi, tak já se jim otevírám jako první vždycky. Pro mě je to důležité se jim jako otevřít, víš, takže já se třeba ptám, já nevím, jaký měli den. Jo? A když se jich zeptám, jaký měli den, tak oni mi řekli třeba, nevím, byl jsem dneska u doktora, já se zeptám, aha, proč, víš, a oni mi třeba řeknou, tyjo, že mají třeba, dejme tomu, plácnu třeba nádor, víš. A já se jim otevřu jakoby taky, že nemůžu to srovnat úplně s nádorem, jasné, nebo takhle, jasné. Ale prostě, že jsem jako v tom s ním, víš, jako že na to není sám a to jako já potřebuji taky slyšet, i když to jako neříkám, já potřebuji vědět, že mám u sebe ty lidi, jako, víš, jo. A potřebuji aj slyšet, že mě mají rádi. Mm-hmm. Že mám třeba dobrého kamaráda, co mi nikdy v životě neřekne, že mě má ráda, když se ožere. Víš, a to vždycky, jak se opije, tak mi píše třeba tak fakt jako slohovky, jako víš úplně, jak mě má strašně moc rád. Takže každý jiný někdo zavřený, ale to je fajn, že to jako z něho tak vypadne. No. A je to to, prostě potřebujeme pochopení, no, od lidí. Fakt jako pochopení. Já třeba mám aj, že se mi stalo, že mi třeba přestaly fungovat nohy, jako. Víš, že právě Jirko, říkám Jirkovi, ty vole, Jirko, já necítím nohu. On byl zrovna v práci, víš? A on říká, co teď? A já říkám, no tak jako nevím, asi bych šel domů, ne? On jako, tak jo, tak půjdem domů, ne? A to z ničeho, ještě jako, že už půjdu, víš, do auta a že odjedu. Teď jako jsem si sedl, že úplně, víš, brnění v noze. A říkám, ty vole, Jirko, už necítím. A on říká, ty vole, tak hodím tě domů. A já říkám, OK, než jsme dojeli domů, já jsem chytl, mi vyplo úplně, jako ne, že mě vyplo, přeplo mi. Jo? Jsem úplně mimo, víš, a to jako moje chování je vtipné, jako víš, že a Jirka, jako když jsem se ho tak ptal, co si o tom myslel, jak jsem se choval, tak říká, on to nemyslí zle, ale říká mi, že prostě fakt jsem vypadal jako jak feťák nějaký, víš, že prostě... To těžko tak, rozlišit, jo, asi pro ta těžko člověka. To rozlišit, no. A já jsem, taťka pro mě přišel domů, víš, a měl právě taky hodinky na ruce, víš, a já říkám, hodinky, víš, a jako úplně, jako víš, a začal jsem kokrhat a takové věci, štěkat. Jo, a říkám, ty vole. Jo, a to je prostě věc, nad kterou se jako, co je fakt jako, nad kterou se zasměješ, jako víš, jo, že... To je nejlepší, zasmát se no, tomu. No jasné, ale já tomu jako víš, že třeba někdo by to vzal, ty vogo, smějou se mi, vole, to na hovno, víš, že právě chci, aby to ti lidi brali tou formu, jakože v rámci asi jako srandy, asi, aj, jo, víš, aby jo, si dokázali za sebe udělat srandu.
Víš, že vždycky, respekt, když se mě, dobrý přístup. No, já vždycky, když se mě někdo zeptá, jako, co mi je, nevím, jak bych popsal bipolární poruchu, můžu být prostě teda, jo, trošku. Jo. Tak já říkám vždycky, že jsem úplná píča na hlavu, jako. Víš, že jako já si z toho dělám prostě srandu, víš, že prostě jsem píča na hlavu, ale, jako, víš. Ale že... zase ti lidi se ti pak, jako by k tobě pro mě najdou cestu. Určitě. Že z toho uděláš určitě, ten fan, jo. Prostě. A možná se ti pak i víc otevřu, nebo jak to myslím, že myslím si, že to je celkově dobrá strategie. Jo, jo, určitě, určitě, no. No, to je asi všechno, ty jo. Mě takhle nic nenapadá, víš, já jsem si to vůbec jako nějak nepřipravil. To prostě, bylo super podle mě. Právě jako, že já jsem vůbec, jako já jsem říkal, prostě řeknu, nebudu si na to nějak připravovat, jasné, no. No, jo, jo. Že prostě že jsem prostě fakt, a teď už mě vůbec nenapadá, jako co bych dal o tom řekl. Ale však to byl cíl právě, říct všecko. Lidi, dejte prosím vás teďka fakt vědět, jestli se vám to líbilo a ideálně nějakou podporu třeba vytvořit. Myslím si, že to bude fajn, když třeba uvidí aspoň pár komentů třeba pozitivních. Co se týče toho Instagramu, jak máš ten Insta? Giovanni Uvu. To je celkem složité, no, já to hodím do popisu, protože já bych se si teď vzpomněl, že jsem tě hledal taky jednou a jsi mi to musel najít v tom barberu. Takže hodím do popisku jeho Insta, určitě ho sledujte, je to dílo týpek prostě a vyzkoušejte s ním i střih a možná se dozvíte i spoustu dalších zajímavých věcí. A tyjo, kdyby náhodou bylo třeba víc nějakých otázek, nebo by vás cokoliv zajímalo více, tak můžeme se sejít ještě jednou. Dáme klidně Q&A, tyjo. Yes, třeba live na TikTok. Třeba live na okay. TikTok. Kamu, dobré. Díky, že jsi došel, fakt. Díky moc, kámo. Děkuju. Mějte se fajn a be effective.